Ahoj, já jsem Filiman a vítám vás u dalšího dílu z Little Hope. V minulém díle byla zavražděna Angela. Tento odporný čin spáchal Andrew a já se od toho tímto chci plně distancovat. Každopádně, dneska budeme pokračovat dál. Minulý díl, pátý díl, byl asi nejnabitější ze všech. Bylo tam spousta akce, spousta různých lekaček a celkově to bylo fakt akční a nabitý. Sice se opakuju, ale bylo to fakt nabitý. Hodně nabitý. Takže jestli jste ho neviděli, běžte se na něj podívat. Nemám tušení, kolik hry, kolik příběhu nám zbývá do konce, ale jdeme pokračovat dál. Teď se to fakt rozjíždí, nebo už je to rozjetý a já jsem strašně zvědavý, jak to bude pokračovat dál. Takže já to nebudu okecávat a jdeme na to. Tak jo, my jsme skončili, jasně, po utkání s dvouma těma obludama. A ku podivu jsme všichni přežili, v ohrožení byl Daniel a Taylor, takže to bylo jako fakt hodně nabitý. Proč každý jde jiným směrem, ty vole? Ok, tady něco je, tak já se na to podívám. Ale nelíbí se mi, že každý jde jinam. Please stay on the trail. Prosím, zůstaňte na stezce. Jasně. No tak to jsou ale pěkně nechutný zvuky tady to. Ok, týpek jde tamhle. Takže já se podívám tady tudy. Nevím, jestli je dobrý nápad, abych tady šel sám, ale možná tady něco bude. Ok, tady vypadá, že... Tady mohlo být nějaký tajemství. Ne, aha, tak tady žádný tajemství nebude, tady odteď jsem přišel. Ok, tak jdeme zpátky. Tak, dobrá. Tak jsem si tady udělal zbytečnou cestu. No ale ty zvuky, co se ozývají, ty jsou fakt nehezký. Schválně, můžu tady jít takhle? Ne, nemůžu jít, ok. Naštěstí ne. Naštěstí mě to nepustí. Ještě to jsou ale fakt hnusný zvuky. Lidi, kam jste zmizeli? Hele, ale oni vážně? This may sound crazy, but what if saving our doubles from execution is how we save ourselves? OK. Ale tak to by znamenalo, že ta Taylor a Daniel jsou v podstatě mrtví už. Protože jejich dvojníci jsou už jako po smrti. Is anything here not falling apart? Historická renovace. Nebezpečná nestabilní stavba, nebezpečné místo. O cože se tam budeme podívat? Aha, tak možná... A, tady jsou nějaké dvě věci, tak to je nějaká vidina. Schová a zadělá dveře, aby tam nemohl nikdo projít, OK. Takže to hádám je, že něco, co mám udělat. Mary Milton's grave. Mary's grave? There's nothing about how or why she died. Tak toto je pravděpodobně místo odpočinku Mary Miltonové. Mary byla zdrojem mnoha obvinění údajných čarodějnic. Pastor blablabla ji vzal pod svá křídla, kde ji poučoval a modlil se s ní, než usvědčila několik měšťanů. Pro její kontroverzní roli v čarodějnických procesech se k ní mnoho měšťanů obrátilo zády. Její ostatky byly pohřbeny na okraji města. 100% za to může ten pastor, to je úplně jasný. Okay. Dá se tam nějak projít nebo? Nedá? Počkej, kámo, uhni. Jo, tady tudy můžu projít, OK. Čauže. Počkej, možná ještě něco tady by mohlo být? Nebo tady jenom tajná, jo, OK. Ta cesta, kudy přišli oni. Ta Angela mě mrzí, no. That's what's causing the glow. Hmm.
Looks kind of beautiful, don't you think? Kind of weird looking. Světlušky jsou hezký. No, this cannot be. My own eyes deceive me. My apologies for the lateness of the hour, but I must speak with you. What ails you, my friend? It is Mary. I am troubled by her, by the part she has played in these trials. Those trials trouble us all. There is more to this. I saw her smile as her own sister was executed. She took pleasure from it. Are you certain? I am. But now that she speaks of guilt and remorse, it is hard not to believe her. Keep away from her, Abraham. No good can come from being with that child. Too late. With her brother and sister gone, Mary now lives under my roof. Your charity places you in grave danger. What do you advise? Tell the court you suspect she toys with us all. That you saw a delight in her own sister's death. I implore you. I am torn. Mary seems full of remorse. Keep your suspicions to yourself, and it's our community which will suffer. None of us is safe from her wild imaginings. Very well. If the court will listen, I will speak. Teď Judy, tete. I am bewitched. You're not bewitched. How else can your presence be explained? I can't explain this, but you're not. She has conjured you to defend her. To press me into silence. Only the devil could create a demon who so resembles me. I'm not a demon. But we do look alike, which I agree is pretty damn weird. What do you want from me? I want to know what you're going to say to the court. About Mary. I was decided to speak to the court. Now I am not so sure. I know how this must look, but you have to speak out. Tell everyone what the girl did. Like your friend is telling you to. The devil has sent you to tempt me. I must not succumb. Little Hope is no longer the town I knew. Strange and disturbing events have become commonplace. You, whatever you are but one of these. Revealing the truth about Mary may save my friend, but it does not sit easily with me that in doing so I condemn a child. Poučně. Kněz je padouch. Putting it all on a kid isn't right. The priest is the one driving this whole thing. That's way off. We gotta stop the kid. No other way to do this. Reverend Carver is a man guided by God. No one can doubt that. Podle mě to je ten kněz. A zatím si stojím. Bad move there, man. Standing up for the kid is probably gonna do us all in. I hope you're wrong. For all our sakes. What happened? You get a chance to confront Mary? No. We never even saw her. Fuck. No, tak jo. Tak aspoň naše skupinka je pospolu. We met up with Andrew's double, Abraham. He was thinking about testifying against Mary, but good boy Andrew talked him out of it. Oh, fuck me. Já si myslím, že to je správně. We are seeing glimpses of what happened here hundreds of years ago. Not great. Demons from the past? Don't know how much more of this shit I can take. One thing I didn't see coming, well, I feel like one of the team. I'm good with that. Never happens to me. Yeah, I hear that. Learned a few things about myself tonight. Shame it had to be from witches and ghosts. Tohle je vážné. Dáme asi takhle. We could have used one of those, what do you call it? A paladin. A holy warrior. Holy shit. I never had you down as a game geek. There's a lot more about me you don't know. I'm full of surprises.
You'll see. We need to get moving. What the fuck? Taylor! Ne? Tak to jsem nečekal, dej to. Hop. Taylor? To jí to stáhlo už? Where are you? Taylor! Sleduj pohyb, sleduj zvuky. Taylor, I'm coming! Vůbec nevím, dal jsem sleduj pohyb. Shit! Stupid fucking deer! Jaj. No tak. Onem. Tak. Whatever happens, do not let go. Vypadně, pomoc. Help me! I'm not letting go. No tak. Já jsem nevěděl. Nerozhodný člověk? Záhodný člověk? Co to znamená? To jí to zabilo? Já se na to vykašlu, ty vole. To snad ne. Tak to je v hajzlu, tady to, ty vole. Tohle mě nebaví, když mi všichni chcípají. Já nebudu mít za koho hrát už. I can't believe Taylor's gone. What the fuck? Tak už pánská jízda jenom. Let's check that out. It'll get us out of these damn woods, and we can talk on the way. Ach jo, ty vole, to mě fakt štve. Tak dám, no. Hnedka takhle na začátku tady toho dílu, ty jo. Já fakt nevím, co jiného jsem tam měl dělat. Možná jak tam byla ta část, že jsem jako mohl něco trefit, tak nebo jako nějaký ten jakoby zaměřovač, tak jsem zkoušel, ale já nevěděl co. Já jsem myslel, že to chapadlo, že zkusím, ale tam nebylo nic. Jo, ta Taylor, ta mě štve mnohem víc než ta Angela, jako. Taylor. Ta mě fakt jako štve. Scene happening. Já už to chci asi dohrát, popravdě tu hru. Tohle jsem z toho smutnej. A nelíbí se mi to. Ok, postavička ve stromě. Je to zábavný, ale smutný a naštve mě to. Can't believe Taylor's gone. Zklamaně. Smutně. Dáme smutně. Can't believe she's gone. If Taylor were here, she'd be yelling at us to keep moving. To make it out. Dáme. There's gotta be a way of stopping the girl. We might have already missed a chance to change things. You had a chance to get Mary exposed for what she is. A liar and a faker. Put her in the dock for a change. Why didn't you take it? We don't know for sure that stopping Mary will help us out. It's just a theory. It may only be a theory, but right now it's all we've got. Come on, let's take a look. To má pravdu, ale ta Mary to nedělá, podle mě. OK. Tak co pak máme tady?
Nějaká vidina další. OK. Tak tady to zabije Johna. Zkali jsme nějaký achievement. Co tam píšou? Found all the black něco, nevím. Takže by tady to byly všechny předtuchy už? Což by teoreticky mohlo znamenat, že jsme, dejme tomu, někde blízko finále. Tak tamhle svítí světlo, takže je jasný, že hra chce, abych asi šel tam. Já se ještě podívám tady, ale... Ne, tady nic není. We gotta find another route. Jo, jinou cestu. Tyjo, ta Taylor, to mě štve. Zkontrolovat. Zahodím zase myš nikam, tak. Starosta přivítal dohodu o pozemcích. Bává se, že protesty se budou s blížícím se uzavřením určitě stupňovat. Tak jo. Hele, tady ještě nějaký další plakát. 666. Volte Carvera za starostu. Nemenuje se náhodou stejně i ten kněz z té minulosti? Jako příjmení? To je docela zajímavý, ne? Tak jo, jdeme se podívat nahoru. Já nemám tušení, jak ta hra může skončit, jako kam... No prostě nemám tušení. Check this out. Halabe se, to je tam ten týpek. That guy's a menace. I don't think he gets how bad a mess we're in. Come on, inside. Well, no one's been here for a long time. Halabe. People up. Now is my time to speak before the judge. I am filled with dread. I cannot know how my testimony will be received. The devil has blinded so many to what is real and what is not. Nothing good will come of this. His words will seek to twist the truth. Allow me to judge what is true. Abraham and Joseph are allies in this deception. And lest we forget, you condemned Joseph to death only yesterday. Or do you now question that decision? I have heard nothing today to sway my conviction. Joseph consorted with the same malicious force as his wife. For this, the court thanks Reverend Carver, who faced the devil's wrath to present the evidence. It is only my duty, Judge. Now, however, this court is duty-bound by law to seek out the truth. We must therefore examine these claims made by Abraham against Mary. Aspoň, že máme rozumného soudce. Time is short, Reverend. Be indeed brief. Mary has shown great fortitude to speak out against the evil here. Many would have lacked her courage. Yet her reward for exposing this brooding covered in our midst is to be besmirched. Her courage is not in question. It is her intent we must be certain of. Her accuser is the very man entrusted to care for this innocent child. Plain to see, he is not fit for such a task. And I would ask the court to have Mary placed elsewhere. Who would you have be her new ward, Reverend? I am prepared to take responsibility for the child. To bylo jasný, že se nabídne von. If the court agrees. First, the court must hear what Abraham has to say. No decision can be made on the child until then. Abraham! Jo, takhle, já jsem myslel, že jsem zmizel. Co mám dělat? Some would have me speak out against Mary, but could a child truly be capable of such evil? To dítě je vinné. Dáme takhle. This is tough. I get that. Would be for anyone. Mary, it's just a kid. Snad budu mít pravdu. Tell the court what you have come here to say.
Speak up, boy. Out with it! Mary has spoken of evil spirits, devilry and witchcraft. Things many cannot believe could exist here in the world. I'm not here for history and hearsay. Get to the point, boy. Mary is tormented. The apparitions she has seen, they have plagued her, stolen her innocence. Some suggest she is in league with these creatures, but no one can be certain. Myself least of all. Can any of us truly know a child's mind? You claim I lack the ability to see the truth. Nějak se nám to maličko zaseklo, nevím, co se děje. I beg forgiveness. To je zajímavý. I would never suggest such a thing. My time is not for wasting. You and the priest have irked me enough for one day. I have more to say. I have already given you enough time. Nechom mluvit. Furthermore, Mary is to be placed into the care of Reverend Carver. Now stand down. Tak to se nepovedlo. Tell me everything. Did you see Andrew's double again? He told the judge that Mary did nothing wrong, like she's the victim here. Oh, that's bad. Very, very bad. Shit! Okay, so now what? I'm not sure I did the right thing. I guess at least we know we can influence the outcome. That's gotta be good, right? You agree with him? S ním. Jo, jo. It went down just like he said. What? Okay. Co se děje? Fuck. We can't stay. Let's get out of here. Okay. Já tady můžu prozkoumat, super. Tak jo, co pak máme tady? Odmázneme špínu. Look at those outfits. This place shut down way, way back. Zajímavý. Tak jo. Ještě ta kamera skáče, to je matoucí tady to, ale... Co pak máme napsaný tady? James Clark. Bolestně chybí mnoha přátelům a kolegům. Tak, co pak máme tady v té místnosti? V šuplíku nějaký hezký věci by tam mohly být. Polipte mi prdel. OK, hezký věci. OK, takže týpek tady kvůli nějakému asi zranění tam píšou. Nějak nedocházel asi do práce a chlastal, chodil pozdě. Ale nepíše se vážený pane Burnsy. Ale nevím, kde je pan Burns. Vincent, počkejte, není to ten týpek, jak nás venku jakoby sleduje? Ten normální člověk. Možná jo. Tak co pak máme tady v té bedničce? Nějaký obrázek. Okay. Get over here. You gotta see this. This is too fucking weird. This is too much. Way too fucking much. First, a load of weirdo witch killers from ancient history look just like us. Now we got the creepy family of the year winners who also look just like us. What the actual fuck? OK, tohle je hodně divný, jako když takhle mají jako fakt jako důkaz ve svém světě, nebo... No clue. No jako v podstatě si přistěhnout. Who knows what happened to them? Maybe we're all stuck in the same nightmare. A kromě toho Andrewa vlastně, ten na začátku... From this night? From this place? Ten na začátku vlastně nechcíp. I'm keeping hold of this. Daniel ten spadl. What you said about all this being a nightmare. You mean that? If it's my nightmare, why are you guys all in it?
Any of us could say the same thing. I don't know what's real here. Are you the real Andrew? Oh, come on. No, so wait. Who are those people in the photograph? Maybe time is fucked up here. Like, that really is us in that photo. But they're around the same age as us, as far as I can tell. Hodně zajímavý. Tyba, tady je to veliká, to je veliká budova tady to. OK, oni jdou. OK. So what's your theory, smart guy? Necháme domluvit. We're dead. That's what I said to Taylor. We're fucking dead. To si nemyslím. To možná teprve budeme. The story here. She leave him for some other guy. Čitala věc, aha. Zajímavý. Tak já se ještě podívám tady do té místnosti. Tak já se podívám tady do té místnosti, ono to možná bude propojený nějak, ne? Tak nějaký. Novinový článek o rozhodnutí informovala v úterý Hazel Carverová. To je zase to stejné příjmení jako jako ten kněz. A jako ten starosta tady toho města, tam byl takový plakát. To je zajímavý. No nicméně, každopádně tady je článek o zavření té továrny, že lidi přijdou o 600 pracovních míst a já si tady jdu dočíst ještě. OK. No zajímavý. Stále se tady točí dokola jedno a to stejné jméno. Nebo jedno a to stejné příjmení. V článku se psalo, že vlastně ta jejich rodina těch Carverových tak vlastní v podstatě celý to město už po generace. Fakt zajímavý. OK, tak podívám se jako první tady na to. Obrázek. Hele, to je ten soudce. Z té viděny. Semmel Nochet. Ajo, to je ten soudce. A tak tohle je zajímavý. Učení pastora Carvera se odchýlilo od pravého učení a zbožnosti. Jeho mysl se po mnoho let vzdalovala od společenství svatých a propadala hříchu. Prosím, věnujte pozornost jeho minulému chování, které infikuje a kazí město. Žádám, aby byla jmenována komise, která by tyto záležitosti z minulého roku prošetřila, včetně záležitosti té dívky. Tak to je zajímavý. Možná, že já fakt jakoby nějakým způsobem ovlivňuju tu minulost a tím zároveň i přítomnost. Teď jsem maličko zmatený, kde jsem. Jasně, zavření té továrny. OK, takže v podstatě jenom plakáto ohledně zavření té továrny. Jinak tady nic není, tady v té místnosti. Tak, tady to dál nikam nevede, takže já se pokusím nějakým způsobem dostat zase sem. Tak, tady to jsem prozkoumal. Jo, to je světlo. OK, to byl nehezký zvuk. You hear that? Right below us. Ježiš, to je podobné. We need to find a way out of here now. Jo, to bychom si měli pospíšit. Ale ještě než půjdem, tak to tady chci prozkoumat. Další novinový článek. Tragický požár způsobila dětská hračka. A to nejspíš odkazuje na ten začátek. V blízkosti sporáku byla odložena dětská panenka. Že by to byla ta stejná dětská panenka jako tamta? Jo, tak ten Andrew dvojník vlastně přežil. Kněz rodiny Revenant Leonard Carson. Kněz rodiny, ten se sice nemenuje jako příjmením, ale možná je to stejný, protože tady se píše, že
že jim pomáhal překonávat obtíže, že možná nějak ovlivňoval taky tu holku malou, tu Mary. To je zajímavý. OK. Tak jdeme dál. Jo, takže můžu buď jít sem, nebo vlastně jenom sem. Tak jo, tak jdeme sem. Cancelled order. Zrušená objednávka. That's heavy. Andrew, get your ass over here and help me out. What's up? Tak to jdeme očoupnout. Nebo na to vlíst? You take that side, I'll take this side. Push together, right? Let's Good. Go. Now, push! To se propadlo, ty vole. A další týpek je mrtvej. To je skvělý. Tak jo, co tam vyleze, ty vole. You okay down there? Ty vole. Pomožte mu někdo. Vytáhnout nahoru, zautočit, vytáhnout. Zkusím mu vytáhnout. Ty vole. Hop, ty vole. No, dobrý. Pěkně. Hop. Hop. No tak snažte se, hoši. Musím ho co pryč. Tu nic, ne? Nic. Ne! Hustý. No, a John je sám. Co, půjde za ním, nebo nepůjde? Ne, asi ne. Já sám nevím, co bych dělal v tady tu chvíli, jestli jít za ním, nebo nejít. Hnusná věc. Too bad, shithead. No já bych se zase tak nesmál, abych být tebou jako šel do hajzlu. Hey. Holčička. Můžu se podívat na tu mříž ještě? Ne, nemůžu, on mě to nepustí, okej. Okay. Ačkej, takže můžu jít tudy a... Můžu jít tady dozadu, tady něco je, nebo se mi to zdálo? Ne, tak to se mi zdálo, OK. Takže jdeme tudy. Tak, co pak máme tady? Další článek. Tady nic není. Takže se jdeme podívat, co nám tady píšou. OK, nějaká dohoda s tou rodinou Carverových. A koupit společnosti LHT, LTD, nemovitosti v okolní továrny.
Okej. Okay. Úplně tomu nerozumím, ale... Jdeme dál. Ok, tak tady vyskočí něco úplně strašlivýho. Jo, to jsme dva. A jo, on mluví o tý Taylor. Asi. Už by se tady mohla objevit ta holčička a vysvětlit nám, o co jde. Co se tady děje? Profesor? Tady je někde v hajzlu už. Andrew? Jo? Daniel? On je tady. You made it. This time, yeah. Not sure how much longer my luck can hold, though. Tak co tam vyleze zase? Nustají to ty vole. Ok, tady mi to hádám zase otočí jenom. Jo, ok. Tady teď jsem vylez, takže jdeme tudy. And have you spotted that kid, Mary? Nope. Not seen her. Nevím, co tady jdu kontrolovat. Aha. I've seen this before. Jo, to jsi viděl? Takže se podívám tady dozadu, jestli by tady náhodou něco nebylo, nějaká masivní sekera nebo něco. Brokovnice se solnýma nábojema. Burn in hell. Real hatred. To není úplně hezký. Wonder what the guy did. Tak jo. Ok, takže tohle je docela zajímavý. Ten týpek, co vlastně na úplně začátku, v prvním díle, přišel ten požár, vlastně dvojník toho Andrewa, tak byl na policejní stanici, byl na policejní stanici, kde ho vlastně zprostili obvinění s tím, že on to nebyl, což my víme, že on to nebyl, i když ho našli se sirkama před hořícím domem, ale on to tam nebyl. A když odcházel z té stanice, tak kolem jdoucí na něj volali, nebo si šuškali prostě schoř v pekle. Takže možná hádám, že nějaký aktivní spoluobčan ho možná potom taky zabil, zamordoval. Dobra, holčička. Takže bychom si teďka pokecali už. You see that? Přestaň utíkat a vysvětli mi, co se děje. Ne. Zase jde do hajzlu. Stay on your toes. Anything could happen. Ne, tak ona čeká tamhle. Ne, tak ona jde do toho. Já to hajzlu! No one in Little Hope is safe while you still draw breath, Joseph. You must die today. Not even your wife Amy was spared your lust to serve Satan. Damn me if you must. Enough it! Speaking of my late wife! There is still fight in you. I must drive the devil out for the safety of everyone here. No one is safe! Joseph, do you renounce the devil and all his teachings? I carry no sin. I'm no disciple of the devil. Our town is infected with madness. Prohibit Satan's servants. We have to stop this. Konfrontovat Mary je pomoct Josefovi. Dáme takhle asi. Jsou ty kameny tak těžký? Look, there can be no more doubting. This is witchcraft. More stones. The devil must be crushed from within him. To mě teďka napadá, že možná já tím, že jim pomáhám a oni to vidějí jako něco nadpřirozenýho, tak vlastně já to zhorším tu situaci. Možná. Ale jestli jo, tak to je pěkná sviňárna od té hry.
OK. We're screwed. There is no way out from this nightmare. We don't have a lot of time. Oi. John, get away from it! I can't get away from this thing! You saw what happened to Taylor! I'm not going the same way! Are you crazy? We gotta move! Come on, you fuck! I'm ready! Tak jo? Ale ty vole, ty tak odvážnej docela. Bum. Tak. Nice, pěkně. Tak mu pomožte někdo. Nice, pěkně. Cítni ty pesty, je hnusná. A to je hnus, jak se to fuj. Fuj, jak to leze po té země. Na. Pomožte mu. Ano tak. Pomožte mu! Nice! We gotta go! Like now! Bojácně, pomoc! Nechte mě a běžte! Ty vole, já nevím! Dám pomoc! Andrew, I need you here. Já nevím, jestli jsem udělal správně, teďka ty vole. Don't move. Is it gone? Nekoukej tam. I don't see it anymore. To figure a way out of here before that thing finds a way in. Place looks like it burned down. Takže by to byl tam ten dům. The sooner we get away from here, the better I'll feel. Okay. Tady to vypadá, že je ten dům ze začátku. Okay, tak tady máme další viděnu. OK, kde je tohle? Lano? Zajímavý, kdo to byl, tyma? Okay, hraje nám tady velice epická hudba. Tady za nima... Ježiš, tam byla ta holčička! Aha, ona jde nahoru, OK. Jsem... to ještě chtěl prozkoumat. Na tohle už jsem koukal teda. Zkontrolovat. Tady to vypadá, že nic nevykoukne na mě, doufám. OK, dobrý. Ježiš, já jsem se lek, ty vole, to... Tak, co pak tady máme za knihu? Moderní průvodce úspěšnými rodičovstvím. Vydalo nakladatelství... Aha. Já se můžu pročíst, aha.
To je stoprocentně ten dům ze začátku. Ok, takže kniha o rodičovství, o tom, jak asi prostě být rodič a... Dost psaní tam bylo, hodně textu. Ale myslím si, že ne nic jako nutně nějak klíčovýho. Tady ještě něco je, to jsem minul. James and A. Annie. You're gonna wanna see this. Mm-hmm. This is for real? Angela and I were married. Ok, zajímavý. Tak jo, teďka můžeme jít tady tudy. Zkontrolovat, tak dáme zkontrolovat. Ok, nic tam není, takže... já z toho chci odejít. Jo, dobrý. Jsem se trošičku, takže se to nějak zaseklo. Ježiš, tam něco bude. No jasně, že jo. Hnus. Nebudu tam koukat znovu. Asi tudy? Tak zkontrolovat, ok, tak se podíváme ještě tady. Z toho okna, tady jsem nekoukal. Ok. Nic tam není, takže z toho vylezeme. Ne. Super, tady jde další, ty vole. Jako já nevím, jaká vede cesta ven tady z toho pekla. No, máme to. Ten klíč bych si vzal, ten možná bude důležitý. Dáme ještě jednou prozkoumat. Můžu ten klíč si vzít? Nemůžu. Ok, tak ne. Ok, takže tady už jsem koukal. Jasně, tady jsou schody nahoru. Otevřít. Pláni omylem. Takže já jdu nahoru. What's that? Most likely the girl up there. We need to find her. Okay, jdeme. Pohyb. Takže bych se s ní konečně potkal. Stay here. Na co jsem to šlápnul? Já jsem se z nějakého důvodu hlubil, že ten našlapná mina. Dále do hajzlu! He knows I was about to confess all to the judge. No way. You protect me. You must. Wait, this isn't right. No way. I assure all gathered here today that our town will be free of the devil's grasp. Together, by God's grace, little hope will prevail. My word on it. This court is hastily convened, but with good reason. If we are to finally rid ourselves of the evil which has infested Little Hope, then we must act today. Okay, jak budete jednat? I accuse you, Mary, of witchcraft. What say you, Reverend? The evidence, as discovered through my investigation, is beyond question. Mary uses her poppet as a familiar to summon and serve the devil. We have been deceived by a child, by her guise of innocence. This puppet was mistakenly used to denounce Tabitha,
but it has always belonged to Mary and Mary alone. She allowed her own kin to be executed as she watched in silence. That is not so. Liar! Now this tainted child, this creature of Satan, has the marrow to accuse me, a man of God, of wrongdoing. This is crazy. These people have lost it. It was never my intention to bring harm to this town or its people. Can you not help me? What can I do? If I could do something to stop this, I would, but... Now in her hour of greatest need, this child of the damned pleads once more for the devil's help. I beg the court's indulgence. Please guide me at this time. I seek your counsel. Okay, Sobo, v tomto městě je něco špatně. Carver je zlosin. Dáme takhle asi? We have to stop this. The only madness is right here in this court. Carver, he's the evil one. We have been swayed by malice. The truth hidden from us, but not by Mary. Reverend Carver is the one urging us to believe in the devil. Be silent. This is all his doing. You'll not deceive us any longer. Your true purpose is plain to see. I will see this town purged of all evil. He knows what he's talking about. Carver is the guilty one here. What must I do to bring little hope back into the light? I fear the Reverend and what he's capable of. Naléhavě musíme Carvera zastavit. Zničit tu zatracenou panenku. Ne, to není panenkou. You have to stop Carver. It's him, don't you get it? He's condemning Mary to take the heat off himself. I know what must be done here. Takže já jsem ho teďka možná poslal, aby ho zabil, to jsem zase nechtěl. Be still. What is the meaning of this outrage? Nebo mu něco šeptá. What I have just learned sickens me to my core. There are serious questions which must be asked of you. No jasně, to je nějaká ta Bible, co jsme našli, to si pamatuju. How can a man of God conduct himself in such a way? Mary, your suffering is at an end. You are free to leave. Fool! Misled by a child! Do you not see what she is? The truth stares at you from the depths of hell, yet you see nothing. The devil's daughter has deceived you all. Not me. I see her. I see her! Satan's whore! You will pay heavily for your crimes. I was one of the first to fall under your spell. Now all of Little Hope is mesmerized by you. I have not the words. Without you, I would be dead. Tak se to bude stát za to. I shall remember you all my days. But I didn't save you. Já jsem tě nezachránil. You pulled one out there, man. Nailed the priest, got the kid off the hook. Good job. We should go. Takže asi příště venku jsou pryč? Tell me what happened. You see the girl, Mary? We're all done. Good to go. Okay, tak to vypadá, že all asi... thanks to my man Andrew here. Fakt konec, tyjo. Aspoň doufám, že tady venku nebude už nic. Ježiši. Co se děje, pane bože? Zase jako na začátku. Ježiš, ne, oni tam stále jsou. Jak to, že tam jsou? Měl bych konec už.
zabije? Lehkomyslně, nejistě, bojácně. Tak to fakt? Já nevím, co to znamená. Tak to už se nerozchodí. Ty vole. Vždyť to není možné, abych to zahrál tak špatně, že mi všichni chcípnou. To se podle mě muselo stát, podle mě tady není možnost to dohrát tak, aby přežili všichni, snad ne. Nevěřím tomu, že jsem tak levej, že mi všichni chcípli. To je prostě, tady se ta minulost opakuje nějakým způsobem. Že všichni, kromě toho Andrewa, chcípnou. A nejlepší je, že já stále nevím, co se tady vlastně děje. A to už jsem asi na konci. Co se stane teďka? I thought I might find you here. Well, been through the trenches, huh? Teďka mi napadla další teorie, tyjo. Both of us been through some real tough time these past years. Když ne, to je blbost. Nothing but ghosts left here now. Free piece of advice. You stay out of that place. This is what you had. Believe me, I know what I'm talking about. About 10 minutes down the road, there's a diner and got a working phone in it. Don't come back. Ain't nothing here for you no more. We're diverting all traffic through Little Hope. You okay, buddy? You seem a little confused. Yeah, I'm fine. I just want to get these folks to where they need to be. Tam nikdo není. I doubt a short delay will trouble them too much. Počkej, jakože by tohle byl ten Andrew, ale jakoby starší? Po tom začátku vlastně, kde jakoby všichni chcípli, on přežil. A že celý tady to se mu nějak odehrávalo v hlavě jenom? Can everyone just shut up? No asi jo, ty vole, Anthony. This isn't helping us find help or getting us out of here. Vlastně Anthony, to je ten úplně ze začátku. Ten dvojník toho Andrewa. Jakoby, no. Takže ono se mu to odehrávalo celý v hlavě? How you doing? Excuse me, but we're looking for our bus driver. What? Have you seen him? Yeah, that's funny. Sounds like you could use a drink. Better not, thanks. I need to keep a clear head. You shouldn't be drinking right now. I don't think it's a good idea. Drinking's all I got left. Thank you.
motherfucker, you! You take a goddamn shot at me? Quit hiding in there! Hey, cool it. I was trying to help. Didn't you see that thing? What are you talking about? Ain't nothing out here. Hey! I don't think he gets how bad a mess we're in. Tak to je zajímavý teda. Takže mu se to fakt odehrávalo celý v hlavě. Což znamená, že mi to jakoby nikdo nechcíp a že za to nemůžu. Tak to je divný, hustý, zajímavý. Nevím úplně, co si o tom myslet. That's it. Game over. You're done. For now, at least. You could always try again, see if you can get a different result. That's the problem with demons. If you don't lay them to rest, they will haunt you forever. Not a very happy ending. Or maybe it is. Depends on what makes you happy, really. And you eventually found him. The bus driver. Maybe he can now put the past behind him. Until we meet again. Maybe in the Arabian Desert. Maybe somewhere else. But we will meet again. At least one more time. Aspoň ještě jednou, jo. No tak máme více her, že jo, z toho Dark Picture Anthology. Tak jo, tak jsme vážně na konci. Je to tak? No, já tady to zkusím odkliknout, jestli tam bude nějaká podtitulková scéna. Jestli to tady jde odkliknout. Nejde to odkliknout, OK. No, zkusíme si počkat, až dojdou titulky a podíváme se, jestli tam je nějaká scéna. Tak, konečně máme možnost skočit na konec, takže já tam skočit na konec. Jestli tam bude nějaká scéna ještě. You believe in God? A jo, to je ukázka na další díl asi. We'll start believing. We are under attack by... I don't know what. You wouldn't believe me even if I tried. Hell, I don't believe it and I was there. In Sumerian myth, they say the souls of the dead went deep underground to the House of Ashes. Where they lived on dust, plagued by the demons of the underworld. House of Ashes. Tak jo. Tak to bude, taky si asi zahráme v budoucnu někdy. No, máme achievementy. Jsme na konci. A tohle je vážně konec. Takže jestli jsem to na konci opravdu pochopil správně, tak vlastně ty postavy, za které jsme hráli, tak v podstatě v té podobě, jak jsme za ně hráli, jak jsme je viděli, tak oni neexistovali, ale byly to v podstatě jenom představy toho Andrewa, který vlastně, nebo Andrewa, on to vlastně není Andrew, on je to vlastně Anthony, ale je to Andrew, no víte, jak to myslím, v podstatě to byly jenom jeho představy, ty jeho rodiny, v podstatě ty postavy, tak si vymyslel pouze ten Andrew, lomeno Anthony, a je to vlastně ta jeho rodina, která uhořela na začátku téhle hry úplně v prvním díle. Takže to vlastně byla celý to vlastně byla jeho představivost a já hádám, že asi nebyla možnost jakoby, jak to dohrát, aby oni přežili. Jediný rozdíl v tom, jak mi ty postavy chcíply, byl v tom, že všichni kromě té
A teďka nevím, jak ona se jmenuje, ta starší paní, ta starší studentka, nemůžu si vybavit jméno, tak tu jsem vlastně zastřelil já tou zbraní. A u ostatních postav, když chcípli, tak tam vlastně jako probliklo nějaký takový ty, já nevím, jako nebojácný a takhle. Takže to byl jediný rozdíl v tom, jak ty postavy chcípli. Nevím, co to znamená, ale hádám, že vlastně ve finále neexistovala možnost, jak to udělat, aby ty postavy přežily. Že by stejně, i kdybych je dostal všechny až nakonec do toho domu, takže by tam stejně vlastně všechny ty postavy jakoby chcípli. Nebo jakoby, jakože on by si představoval, že tam ty postavy chcípli. Takže jo, to jako fakt jako zajímavý, no. Zajímavý, takže aspoň nejsem smutný z toho, že mi ty postavy poumíraly, protože tam nebyla žádná jiná možnost. Hodně, hodně zajímavý příběh a docela fakt jako k zamyšlení, nebo asi hodně jakoby komplexní. Tak bych to asi ukončil. Každopádně Little Hope se mi hodně líbilo, mě tady ty příběhovky a klidně i typu, že to je v podstatě jako interaktivní film, fakt hodně bavěj a 100% bych se chtěl v budoucnu podívat i na další díly, jak ten House of Ashes, tak potom je ještě nějaký další díl a potom je ještě myslím, že jedna nějaká hra, jejíž jméno si nepamatuju, ale myslím, že snad od stejných vývojářů a potom je vlastně ještě Until Dawn, který vyšlo původně jenom na PlayStation. Já jsem ho tehdy na PlayStationu hrál, ale to už je fakt dlouho a teďka nějak v blízké době by to snad mělo vycházet na počítače, nějaká vylepšená verze a zároveň i na PS5 vylepšená verze, takže kdo ví, možná si to také zahráme, minimálně já osobně bych si to chtěl zahrát, jestli na video takhle, to nevím, ale je to možný. Každopádně, jestli se vám tohle video líbilo, jestli se vám líbila tahle série, já doufám, že ano, protože mě to vážně bavilo a byl bych moc rád, kdyby se to líbilo i vám. Každopádně, jestli se vám to líbilo, tak budu moc rád za jakýkoliv koment, like nebo odběr a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Možná to bude Gothic 3, možná to bude nějaký další díl z toho Dark Pictures. Ještě nevím, ještě uvidíme. V plánu je Gothic 3, ale jak jsem říkal, uvidíme. Každopádně budu se na vás těšit u dalšího videa, takže zatím se mějte a čau.